Krásný dobrý den dámy a pánové, je tady další týden, a tak Marek Odenhal má pro vás další video a protože jsme na sklonku roku 2019, 2020 je za rohem, tak jsem si pro vás připravil takový souhrn toho, jaké změny ve vašich osobních financích pro nás vlastně nachystal stát od toho roku dalšího. Těch změn je samozřejmě hodně, ale vás se asi netýká úplně DPH na vývoz a podobně, čili nachystal jsem pro vás pět praktických informací a novinek, které se vlastně týkají většinu populace, a my si je dneska v krátkosti projdeme. Takže tou první věcí je valorizace důchodu, se kterou se vlastně dá počítat v podstatě každý rok a konkrétně o to příštího roku vlastně bude o 900 korun vyšší důchod, což v praxi znamená nějaký 14 400 korun jako průměrný důchod v rámci republiky. Samozřejmě toto zvedá Praha, Brno, větší města. Je to z toho důvodu, že vlastně ten důchod se počítá na základě vlastně půlky reálného růstu mest a je to započítaná vlastně inflace, neboli česky řečeno růst spotřebitelských cen. Ta druhá věc je rodičovský příspěvek. Ten se vlastně zvedá z 220 tisíc na 300 tisíc a to u jednoho dítěte, pokud máte dvojčata nebo dokonce vícerčata, tak se vám to vlastně zvedne z 330 tisíc na 450 tisíc korun tenhle rodičovský příspěvek. Ta třetí věc je vlastně zvýšení spotřební daně na cigarety a alkohol. Konkrétně krabička cigaret zdraží o 10 korun a vlastně daň z lihu, neboli zhruba o kolik se zdraží alkohol, tak by měl být nějakých 13% vlastně v rámci tohohle. Jako taková bonusová informace, kterou doufám úplně většina z vás neřeší, protože nejste ta cílová skupina, doufám, ale taky loterijní daň, neboli sázení a další vlastně hazardní hry, tak ta loterijní daň se vlastně zvedne z 23% na 35%. Ta čtvrtá věc je vlastně zvýšení platu státních zaměstnanců, to znamená policistů, hasičů, učitelů a podobně. A tady se vlastně jedná o 1500 korun měsíčně. No a ta pátá věc, ta se týká nás podnikatelů, kdy vlastně sociální pojištění, které samozřejmě je odvislé od průměrné mzdy, tak se příští rok zase zvedne, máme všichni radost, ale je to tak. A bude to vlastně s průměrném mzdy, to si tady pomůžu tahákem s dovolením, tak je 34 835 korun průměrná mzda v rámci České republiky a vlastně ta minimální záloha bude 2352 korun pro podnikatele. A poslední věc, kterou jsem tady ještě nezmínil, tak je pokud se chystáte stavět rodinný domek, tak příštím roce vlastně dojde průměr O zdražení nebo zvýšení 10 nákladů na ty stavební práce, protože se musí vlastně vyhovět směrnici Evropské unie, která vlastně vyžaduje o pětinu vlastně nižší spotřebu energie, čili vlastně energeticky úspornější domy a z tohle důvodu samozřejmě ty počáteční náklady budou vyšší, čili pokud se chystáte stavět, počítejte, že budou i e, vyšší vlastně náklady. Takže to je v krátkosti takové zhrnutí těch nejdůležitějších novinek, které pro nás vlastně stát chystá, které se týkají většiny z nás. Těch čísel bylo hodně, čili já vám doporučím zase tady dole pod videem je textový přepis, kde ty čísla budete mít pěkně zasumarizované a zároveň uh, tam najdete i odebírací tlačítko tohohle YouTube kanálu, aby vám žádné z dalších videí neuteklo. No a pokud sledujete tohle video na LinkedInu, Facebooku nebo jiné sociální síti, budu rád za like, za sdílení a budu se těšit u dalšího videa, další týden opět na